Čus, vítám tě u tohoto videa a dnes ti ukážu návod, jak získat Chaos Tom ve hře Megabong. Postřehl jsem hodně jako dotazů na to, jak se to jako získá, tak vám to tady chci ukázat. Tak, nejprve si řekneme, k čemu vlastně nám ta Chaos knížka slouží a jak ji získat. Takže se na to podíváme. Takže chaotická kniha nám slouží k tomu, že za každý level, za každý level ty knížky dostaneme náhodnou statistiku k našemu charakteru. A jak tu knížku získáme, tak tam je vlastně úkol na to, že na mapě na každém týru musíme sebrat 15 svatyní. Aniž bychom vlastně při tom sbírání té svatyně opustili její kruh. Takže to znamená, že každý týr má teda 15 svatyní, všechny svatyně na tom týru musíme sebrat, aniž bychom to opustili tu její zónu. A takhle to uděláme na každém týru, takže dohromady to je 45 svatyní a na ty 45. svatyně, když se nám to povede, tak splníme úkol, dostaneme achievement a budeme si moci koupit chaotickou knihu. Co potřebujeme k tomu, aby jsme to co nejjednodušeji a nejrychleji získali. Takže já určitě doporučuji používat nebo hrát za ninju. Ten vlastně má pasivku, která při každém získání levelu tak dostaneme 0,5% k vyhnutí a při každém úhybu je šance na popravu nepřítele. Co dál k tomu budeme potřebovat? Takže byli jsme u těch knížek, takže já určitě doporučuji jako při každém runu mít knihu na zvýšení zkušeností, dále používat knihu na rychlost, protože naším cílem je mít tu postavu co nejrychlejší, aby jsme to udělali co nejrychleji a aby jsme vlastně si drželi hodně velké distanc od monster. Dále určitě používat knihu na únik, co přidává vyhnutí. Ninja má vlastně tu svoji pasivku, takže tady s tou knihou to ještě víc budeme podporovat. A budeme si zvyšovat šanci na to, že se vyhneme a že se jako o nás monstrum zabije. Dále určitě používat to nabrnění. My potřebujeme co nejvíc defenzivní postavu, aby to co nejvíc vydržela a aby se nám ty svatyně jako dobře získávaly. Zbraně. Ninja má katanu jako primární zbraň. Dále používat určitě Aegis, defenzivní zbraň, která nám pomůže velice. Dále používám třeba sekery a Dex, kde je vlastně šance na to, že okamžitě nepřítele popravíme nebo zabijeme. Takže tyto 4 zbraně doporučuji: sekery, Dex, katana a Aegis. A jaký předměty používat, tak tady v podstatě naším cílem jsou ty svatyně hlavně, není naším cílem zabít co nejvíc monster, takže jakákoliv legendárka je určitě dobrá. To stejný i teda klíče a zelená karta, ale jako říkám, není naším cílem mít co nejvíc zabití, ale získat ten úkol. Jinak ale na každý run, když vám jde opravdu o zabití, tak klíč a zelená karta je základ. Bez toho ani vlastně není... Jako bez tady těch itemů ani nemusíte celý ten run jako dokončovat, to můžete dávat akorát restart. Protože bez ty karty, která nám přidává vlastně štěstí při otevření truhly, to je jako základ. Dále, co bych doporučoval k tomuto runu, tak klíč, svatyně úderu, to nám vlastně urychluje sbírání těch svatyní, turboponožky, rychlost pohybu nám přidávají, dále maják, protože tam vlastně při každém sebrání ty svatyně se vytvoří kruh, který nás léčí. U těch svatyní se budeme pohybovat hodně často, takže to určitě doporučuju. Určitě táborák, tam vlastně když stojíte, tak nás to léčí. U svatyně stojíte, takže vás to bude i léčit, taky určitě dobrý ten na tento úkol. Potom bych vzal určitě kolečkové brusle. Čím rychlejší jsme, tím máme rychlejší útok. Tam vlastně bereme tu knížku na tu rychlost, takže tady ten item se nám taky do toho buildu hodí.
Budeme hodně ve vzduchu, takže šátek, který zvyšuje 50% poškození, když jsme ve vzduchu, budeme tam hodně skákat, lítat, pohybovat se rychle, takže už ten šátek taky bych bral a to je asi tak zhruba všechno. To jsou takový ty základní itemy, které nám pomůžou k tomu úkolu. Takže ninju, zbraně, sekera, dex, katana, aegis, svitky, rychlost pohybu, únik, zvýšení expu, zkušenosti, brnění a předměty jsme si už řekli. Tak a teď vám tady ukážu nějaký ten run, ukážu vám jenom ty redničku, jenom prostě na ukázku, jak zhruba se pohybovat, co dělat a co sbírat, nebo co se učit za statistiky. Tak, jsme ve hře, tak se tady trochu sorientujeme. Katanu vemu. Takže první svatyni vidím tamhle. Nahoře, vidím tady obchodníka, tak se mrknem, co nám nabízí. Thunder rukavice, klidně, ty pak teda koupíme. Tak, jdeme pro tu svatyni nejprve. Tady máme 3, nice. Takže jak vidíme, teď svatyni bereme a je tady ten okruh, který nesmíme opustit. Jaký statistiky si zvyšovat nejprve? Tak určitě máme tady teď štěstí na extra skoky, určitě základ na mobilitu potřebujeme, dále štít, který nás vlastně zachrání od prvního hitu od monstra, taky základ a určitě kradení života, taky bych hnedka bral. Vezmeme si ten skok, díky němu tam můžeme dělat double jump. Vemu další extra skok, to nikdy není jako škoda, pomůže nám to hodně. Krade života určitě taky, teď pro začátek, hodí se. Tamhle vidíme mikrovlnko nalevo, nepotřebujeme zatím. Tak další. Vemu poškození třeba. Tak já se tady vždycky dívám na mapu a beru to vždycky po okraji. Pomaličku to sbíráme. Další svatyně, tak jdem pro ní. Počet projektilů klidně. A máme tady bednu. Podíváme se na ní. Sekery vemu. Určitě tadyhle ty svatyně na bose asi nebrat, zbytečně nám to akorát obtíží hru. OK, vemu klíč asi. Ani obtížnost si nemusíte jako zvyšovat zbytečně na tady ten run. Naším cílem jsou ty svatyně, ne co nejvíc zabití. Takže klidně přeskakovat, nebrat. Další svatyně. OK, dám rychlost pohybu. Jde se hodit. Okay, zase sekery. No, pouštět oblast. Rychlost útoku. Ještě nám teda chybí ten shield, nebo štít. Ok, vemu počet projektilů. Tady mu potkou na XP. Mrkneme se. Klíč, OK, tak to je docela fajn. Rychlost pohybu určitě vemu. Tak 7. minuta, máme tady bose.
maximální XP vemu. Teď pozor, musíme začít sbírat tamhle tu svatyni, takže jdeme trochu dál, aby jsme si to nepokazili. OK, máme tady štít, tady teda nic nepotřebujeme. OK, Dex. Tady nic, OK, epickou katanu vemu. Tak, máme to. A jdeme pokračovat. OK, vemu obnovu HP. Máme tady hlavu, zvýšení rychlosti, vemu tady tu elixír. Takové poškození. Ne, tak bedna, to první jdeme. Roy, OK. No asi s Royem počkáme. Trochu je to tady zabijíme. Co pak nám to spadlo Patkova? Nebo magnet. Brnění, OK, beru. No teď vidíte, k čemu je dobrý ten extra skok, jo? Prostě mobilita. Tady je hlava, tak mám zatím hlavu. OK, červenou kreditku vemu. To trochu pobijem. Vyhnutí, OK, základ. Aegis, OK. Tady nic. Aegis. Ještě nám chybí akorát tom na XP. OK, vemu skoky. Tak, co nám tady nabízí? Když stojíte, OK, vemu toto. Zvýšení expu. Tak, teď máme teda všechny itemy, co potřebujeme. A můžeme jet dál. No, vidíte, prostě skoky. Rychlost, mobilita vysoká. Tady máme jednu svatyni. Máme mu tady to štěstí. Další svatyně. OK, dosah sbírání 30 je v pohodě. Máme tady legendární svatyni. Trny, odhodení. OK, trny. Tak máme tady mikrovlnku, tak tam si můžeme namnožit tady klíče. Sice nemáme zelenou kartu, ale to nám na tady teda nevadí. Máme červenou. Mám Aegis. Pustíme k té mikrovlnce asi teď ne, tak odskočíme. Tak, máme to. OK, počet projektilů. Jdeme dál. Máme 5 klíčů, tak klidně nějakou bedničku tady můžu sebrat už. Super. OK, druhá červená. Vemu tu kreditku nakonec, druhou. Tady to nabízí co? Táborák určitě potřebujeme. Jak to vypadá? Vypadá to, že asi už máme všechny svatyně sebraný.
Takže jsme sebrali 15 svatyní, ještě to tady projdu. Hlava, ok. Více poškození. Nebo mohl jsem dát i ten prsten na to vyhnutí, to jsem udělal teď asi chybu. Nice. Poškození. Elitky, můžeme sebrat i toto. Zvýšení expu, jasný. Tak jo, tak svatyně asi máme všechny. Toto tady takhle prolítnu. By náhodou, já jsem to teda nepočítal, ale je jich teda 15, každý tier má 15 svatyní. Na druhé minutě je další boss. Ok, tady nic není. Ok, tak asi myslím, že asi... Tenhle ten tier je hotovej. Takže akorát se teď dostat na další tier 2. To je další mikrovlnka. A vlastně počkej, tady už jsme použili, ještě tady byla jedna, myslím. Se nepletu. A máme tady bosse, tak. Jediné, co se nám tam nepovedlo, tak nemáme štít, toto tady je trochu těžší. Ale snad na tier 2 se to pak povede. Tady máme nesmrtelnost, nebo armor, nebo štít, nebo jak to... Říkejte si tomu, jak chcete. Tak pro něj jdu. Tak, mám to. Zabijem ho. Brnění. Nice, katanu. Tady vemu vyhnutí. Už nám to končí. Tak, máme ho. Tak až bude poslední minuta, tak bych asi šel k portálu vyvolat bose. Rychlost pohybovému. Ještě se tak koukám, ne, už to všechno máme sebraný, tak super. Takže můžeme tuhle tu mapu ukončit. Tak vyvoláme bose. Závěrečného. Máme sír, ten nám pomůže hodně. Sír vlastně dává otravu monstrum. Katanu. Máme tam atomovku. Seberu. Tak, tam pomůže. Tak zpěvemu. Tak jo, máme to. Vyhnutí. Tak. XP. Brnění. Teď můžeme chvilku počkat. Trochu se ještě naexpit. Ale už nás dohání, takže já budu pokračovat na té 2. A tak jo, a já si myslím, že takhle pro ukázku, že to stačí. Ukázal jsem vám, jak to dělat na té rednice a teď to je vlastně úplně stejný, jenom to je bude trošičku pro vás těžší. Jo, můžeme vidět už další svatyně, takže můžeme pokračovat. Ale to teď nebudu už dělat, aby to video nebylo moc dlouhý. A takovým stejným způsobem se pokračuje dál. Na tier 2 i na tier 3. A pak na 45. svatyni, když se vám to teda povede, tak dostanete achievement. To je teda všechno.
Děkuji za zhlédnutí, snad vám video pomohlo, budu určitě rád za komentáře, za lajky, odběry, tak jo, mějte se, čus.